Ahoj spolek, zdraví vás Via.cz u další porce novinek ze hry World of Tanks. U našich severních sousedů v Polsku se dějí zajímavé komunitní věci, ale není to vůbec nic proti tomu, co se děje v komunitě naší. Dostanete všechny důležité odkazy samozřejmě do popisku videa a do prvního připnutého komentáře a hlavním tématem pro dnešek je věc, která zazněla na tomhletom streamu alias otázky a odpovědi se Styx u pana Strašáka 93. Věcí zajímavých tam zaznělo docela dost, ale ta stěžejní a asi pro komunitu a hráče nejdůležitější je reset community contributor programu, respektive předělání. Není ovšem samozřejmě na čase ještě jásat, protože ne všechno se dořešilo, co je ovšem obrovsky pozitivní. Tak jediný, kdo v celém programu zůstal, je Marty. Doufám, že i ostatní poctiví a čestní kontributoři se tam dostanou zpátky a ten jeden problematický uvidíme. To je právě to, proč ještě nesmíme jásat zatím, protože tady je velice důležitá věta, že seznam bude doplněn. Dokud nebude doplněn, zůstává tady běžící žlutý text, co je ovšem velice pozitivní, aspoň podle mě, změna, že za celý program už nebude odpovědný nějaký imaginární člen ve vyšší hierarchii Wargamingu, ke kterému se nikdy nikdo nedopracoval, který zůstával utajen všem hráčům, ale jeden jediný člověk, a to je Styx, která aspoň tedy rozumí česky a víceméně se aspoň trošku orientuje v tom, co se v komunitě děje, což je veliké pozitivum. A druhé velké pozitivum, že v případě problému je tak nějak po ruce, že... Takže uvidíme, co tady z té novinky vypadne ve finále. Už se ten velký problém komunitní táhne tak dlouho, že už z toho v podstatě ani nemám radost. A hlavně uvidíme, co se vyvrbí z té poslední věty, co tady je. Tenhle krok je určitě fajn, ale měl prostě proběhnout před 3 rokama, co si budem povídat, že jo, všecko by vypadalo mnohem a mnohem lépe. Tak, denní nabídky nám skončily, možná jste zaznamenali, že na Heat News byly rozepsány všechny možné kombinace, které jste z toho mohli dostat a nějaké povídání k tomu, nicméně, jelikož už je po této akci, tak jenom to přeskočíme. Bude nám končit brzo ocelový lovec, takže dojezděte. S tím spojený klub rváčů mě zaujal svojí tabulkou, kde Tactical Nuke ji dokázal nabouchat přes 100 000 poškození. A tam teda veliký klobouk dolů, to jako určitě ano. Pokud vás tady to všechno zajímá, tak opět bude stránka dole v popisku videa. A běží nám stále Tank Rewards, nezapomínejte na to. Na víkend tu máme mise, z kterých můžete vytáhnout nějaké zkušenosti. Vidíte, že to je rozdělený podle týrů, 2. až 5., 6., 7. a 8., 9., 10. Za to se dostávají zkušenosti a žetony. Za žetony můžete vytáhnout nějaký spotřebáky, takže nic úplně extra, úplně, že by nás to odvařilo, ale určitě se to hodí, obzvlášť pokud něco expíte. Na vrcholku stromu bude pattern a to samozřejmě jako vždy s kompletní větví, která na něj vede, takže slevy, pokud se na něco chystáte z této větve, teď je ten pravý okamžik. Sada misí, v podstatě standardní, 2x posádky, nějaké expy navíc za 200 000 bodů poškození, 20 000 zkušeností. Asi se při expení desítky možná vyplatí, uvidíme, a nějaký ty spotřebáčky navíc. Každopádně pattern, určitě příjemná linie, velice, velice příjemná na hraní, naprosto univerzální. Pokud jste příznivci klanové scény, tak chystá se nám tady Clan Rivals, turnaje, a bude to mimo jiné i Marty komentovat v češtině a je s tím
spojen Twitch Drops a pokud by vás to zajímalo, tak 2D styl fanoušek klanových turnajů je za 3 hodiny sledování tadyhle z toho. Po hodině sledování máte jakous takous, nevím jakous, šanci získat týden prémiového účtu. Což možná pro někoho bude mít jako motivaci, aspoň si to třeba pustit na pozadí. Jedná se o tento víkend, tady máte konečně všecko vypsáno, tak mrkněte, odkaz opět bude v popisku a takhle, pokud vás zajímalo, jak vypadá ten styl, tak takhle takovej celkem zajímavý, ani mě jako spíš příznivce historičtějších kamufláží nějak extra neuráží. Uvidím, jestli si pro něj budu koukat. Běží nám druhá iterace test serveru, nepřináší nic extra zásadního, co se týče herního obsahu. K tomu se ovšem ještě dostaneme, jenom připomínám, že pokud si chcete nějakou linii otestovat nebo něco vyzkoušet nebo čistě jenom zablbnout, tak testovací klient je tady k stažení a vyzkoušení. Jsou tu poznámky v angličtině, opět trošku nekompletní. A můžete si tam prostě zablbnout. Ještě bude tuším třetí iterace, protože je vyhlášená zatím a pak už předvánoční aktualizace. Když jsme u té aktualizace, tak byla aktualizována stránka, která se týká hodnocených bitev. A to konkrétně tady o ten vršek, protože proběhla takzvaná 16,5. vlna banů. Na evropském serveru to odneslo 214 účtů na týden a 88 trvalejších hříšníků trvalé. Většinou to údajně nebylo až tak úplně za cheaty, ale za nedovolené sdílení účtů, což je docela zajímavá informace, takže možná některé boosterské agentury budou o něco chudší a smutnější. Nevím, co je na tom pravdy. Každopádně 16,5. vlna banů za hodnocené bitvy je realitou a proběhla i v Rusku, kde zatím neznáme čísla. Tabulka samozřejmě by se měla změnit, možná z toho bude něco vyčíst, prozatím nejsou informace, kteří hráči byli potrestáni. Zajímavou novinkou je na supertestu, teď nově se objevivší Kampfpanzer 07RH, strašná obluda, nevzhledná, nelíbivá, ovšem celkem zajímavá. U osmičkovýho metka bych úplně nečekal poškození 200 na jeden výstřel. Průbojnost taková jako jakás normální. Nicméně v základu 5,5 vteřiny nabíjecí čas. Takže německý metko, prémkový, který má v podstatě dělo, který by jsem spíš zařadil někam k britským liniím. Zaměřovací čas 1,5 vteřiny zní velice, velice dobře. Pokud si vynásobíte čísla, zjistíte, že poškození za minutu je věc, která by vás mohla zaujmout. A mě tedy osobně tedy zaujala. Jsou hýty jako prémiová munice. A zatím o tom extra moc nevíme, na Heat News o tom je tady to základní info, podrobnější info mají Poláci, tady se můžeme podívat na jednu docela zajímavou věc a to, že ten tank má kyvnou věž. Ovšem ne takovou, na kterou jsme zvyklí u Američanů nebo Francouzů, ale má prstenec, do který ta věž dovnitř je vsazená. Což podle mě muselo přinášet drobné technické problémy v případě nečistot, kabínků a tak podobně. Asi proto možná zůstal u projektu, nevím, o tom tanku nevím absolutně vůbec nic, vidím ho poprvé v životě, přiznám se vám naprosto bez jakéhokoliv mučení. Nicméně u Poláků vyšly nějaké podrobnosti o tomto tanku, takže i tohle ten článeček dostanete dolů do popisku videa, jsou to rozkliknutý nějaký moduly a statistiky a srovnání s tankama, se kterýma by možná šel srovnat. Když na to takhle si rychle číhnete, zjistíte, že základní poškození za minutu je 2276 bez nějakého extra vybavení. S tím může konkurovat v podstatě jenom Panther
8-osmičkový z těch prémiových vozidel, co tady je. Takže celkem zajímavý. Jelikož máme teď momentálně v nabídkách T-44 stovku, tak je tady reedice staršího článku doktora Keviny o tomto tanku, občem včetně srovnání a jak už jste u doktora zvyklí, celkem obsáhlého. V datech 1.1, teď se vracíme k týmu test serveru. V letech 1.1 se objevily tři poměrně dost zajímavé 3D styly. Začnu od spoda, od toho, kterému Wargaming říká dobový, a ten je na Badgera. Tadyhle mám Badgera, je tam poměrně dost zajímavého borčusu a u Wargamingu je asi někdo, kdo je hodně zatížený na ty velký kulomety protiletecký a tak. A nicméně je to dobový styl a mně se v celku líbí. Tak, další dva jsou asi v sérii, aspoň teda jde to předpokládat, a to je vánoční styl na Panzerkampfwagen 7 a též vánoční, ale vošklivácký styl na švédského desítkového Udesa. Je k tomu nějaký popisek, nebudu úplně o tom víc se tady rozkecávat, proklikejte si to. Co je docela hodně zajímavý, tak že asi budou tady ty styly zase na Vánoce, jak už bývaly u Santa Mause a tak, tak to je dost jasný. Nicméně ty styly obsahují svítící interaktivní 3D prvky, což je docela zajímavý, prostě září, svítí a tak. A nevím, jestli náhodou zase nepřijde nějaký nerv této záře. Je to pěkný na pohled, nevím, jestli já osobně bych si to na ten tank plácnul, ale uvidíme, jak bude získat. Když jsme u těch Vánoc, docela zajímavá informace byla na Daily Bones, jinak Daily Bones má úplně novou podobu, pokud ho víte, této stránce, tak určitě mrkněte, je to dost zajímavý tam teďko. Přináší nám informaci, že v krabičkách na Vánoce by se měl objevit ten italský těžký prémiák, což nám mimořádky naznačuje, že o tento italský těžký prémiák nebude ten chystaný maraton. Jako nejpravděpodobnější teď tedy momentálně mně osobně podle mého názoru připadá, že maraton bude o to chystané metko čínské. Konečně tady nahoře ještě rozepisuju nějaké další úpravy, které se objevily v test serveru 1.1, včetně toho 122TM. A jsou tady i odkazy na další tanky, které se upravovaly, a články o nich, kdyby vás zajímalo. Mimo jiné se trošku poupravoval i speciální odměnový italský Tier 10 tank, a což naznačuje, že tadyhle ty všechny věci by se docela brzo mohly objevit ve hře. Daily Bounce nám dále potvrzuje, že tyto dvě kamufláže, které už byly ve starším článku, se týkají série Jezdci apokalypsy, a já jsem strašně zvědavý, jestli se toho jednou bude opravdu týkat nějaký event. Když už jsme na Heat News, tak poslední zmínka, určitě se divíte, proč tady mám doktorův nedělní koutek. Počkejte si na tento nedělní koutek, co vyjde v tuto neděli, bude tam něco hodně zajímavého. No a samozřejmě v sobotu další díl Kulišáren, Boškliváren, Cheatů a už třetí. Hrajete-li na konzolích, možná vás zaujme zpráva, že VGčko určitě bude provozovat tuto hru i na nové generaci konzolí s patřičnými a odpovídajícími úpravami. Více než 70 zaměstnanců Wargamingu, kteří makají na Kypru, mají teď docela takovou drobnou aférku kolem toho, že dostali kyperské pasy. A jinak podmínky získání kyperského pasu jsou docela zajímavé. Hoďte si to do Google Translátoru, tento článek opět bude dole v popisku videa. A pokud hrajete na americkém serveru, může vás zajímat tento prémiový kód, který dostává 500 goldů a nějaký blbinky k tomu. Na EU nefunguje, testoval jsem to, nemá cenu to zkoušet. Pokud hrajete na ruských serverech, možná vás bude zajímat, že jsou opět nějaké drobné problémy s výpadky a nemožností se do hry přihlásit. Doufám, že vás takových moc není, co má problémy.
Co se obrázků týče, na dnešek jsem si pro vás přichystal artinářský speciál, což u mě nebývá moc zvykem. Takže tu máme jednu artinu, druhou artinu a pak tu samou artinu, co byla na začátku v jiném pohledu. To vše doplněné o naprosto dobový druhoválečný navigační systém, v který ve hře artinky mají. Hecht, hecht. Na YouTube jsem pro vás vybral nové Zubíkovo video se střih, můžete mu jinak pogratulovat, má 200 odběratelů, což už docela se začíná prodírat nahoru. Další sranda se střih se skládá z části ze zajímavých momentů Halloween eventu, jsou tam fakt kuriozitky. A další se střih sranda momentů a další se střih sranda momentů. A to je z té srandy dnešní ode mě, od VIACZ pro vás všechno. Mějte se moc krásně a hrajte si. Počkáme si, co se nakonec vyvrbí z toho resetu kontributor programu. Doufám, že nebudeme někdy docela nepříjemně zklamaní a že budeme spíš naopak potěšení. Fakt v to doufám, že všichni si oddechneme. Nějaký lajky, komentáře, sdílení a podobné věci určitě potěší a zatím pápa.